Ahoj, zdravím všechny komplexní sportovce. Před malou chvílí jsem se vrátil z 15-kilometrového běhu a v průběhu toho běhu jsem si říkal, že bych vám mohl natočit video, kde odpovím na často kladenou otázku. A ta otázka zní, jak jsem schopen udržet svalou hmotu i přesto, že vykonávám docela dost velké množství vytrvalostních aktivit. Takže tímto videem vám teda tuto odpověď zprostředkuji a Začnu hned prvním bodem. Úplně nejdůležitější ze všeho je samozřejmě cvičit nějaký silový trénink, mít nějaký podnět pro to, aby člověk udržel tu svalovou hmotu, respektive já bych udržel tu svalovou hmotu, aby ji nestrácel a aby to tělo prostě vědělo, že ji musí zachovat. A to hlavně z toho důvodu, že bude zvedat nějaké váhy, nebo že ví, že zvedá nějaké těžší váhy v posilovně. Většinou, když jsem na sklonku toho jara léta a opravdu už se soustředím více nebo převažuje více těch vytrvalostních aktivit, tak volím spíše silovější tréninky s nižším počtem opakování, tak aby se mě to lépe regenerovalo a abych dal dostatečný podnět pro to, aby si to tělo, mé tělo udrželo tu svou hmotu, kterou jsem pracně budoval v zimě a e, předešla léta. Takže první důležitá věc je opravdu nevynechávat ten silový trénink, makat a soustředit se opravdu v tom tréninku na to, abyste nejenže nestráceli svou hmotu, ale abyste ji získávali, to znamená snažit se budovat hmotu. Já v tom tréninku, i když vím, že samozřejmě těch vytrvalostních aktivit je více, tak i přesto se snažím v tréninku odvádět maximální 100% práci, a snažím se nějakým způsobem progresivně přetěžovat a zvedat ty váhy, zvyšovat počty opakování a opravdu někdy to samozřejmě není úplně možné nebo nejde to tak lehce, takže třeba zůstávám, ale vím, že zlepšuju po té vytrvalostní stránce, tak když tu silovku udržím v nějaké rovině, tak i to je pro mě úspěch. Takže silový trénink, já aktuálně mám nastavený ten tréninkový split takže mám čtyři silové tréninky plus vytrvalostní a to podle toho, jaké venku počasí, jak se mi aktuálně chce, jaké jsou cíle, ale o tom tréninkovém splitu vám zase řeknu v nějakém dalším videu. Většinou v tom tréninku jenom ve stručnosti, v rychlosti mám dvakrát, jednou až dvakrát nohy, zbytek je vršek. Takže První bod, silový trénink. Druhý bod, stravování. To je nesmírně důležitý bod právě protože vy když nebudete, nebo já kdybych třeba nedbal na příjem bílkovin a opravdu ten bilko, příjem bílkovin by byl nízký, v případě, že jsem v kalorickém deficitu, protože v případě těch vytrvalostních aktivit, jako je trailový běh, klasický běh, cyklistika, tak opravdu ten kalorický energetický výdej je enormní, je velký a těžko se to dá ujíst, a v takovém případě je opravdu důležité držet si dostatečný příjem bílkovin proto, aby to tělo uchránilo tu svalovou hmotu, ale aby ji nestrácelo. To znamená, aby k nějaké větší, ve větší míře nedocházelo k rozpadu svalové hmoty. Takže já se snažím být v rámci jako kdyby tady té fáze tréninkové, tak na dvou gramech bílkovin plus minus cca, zbytečně samozřejmě nehrotím, že bych to počítal do puntíku, ale opravdu se na to soustředím, aby tam ty bílkoviny byly. Takže když jsem třeba na horách někde, nebo když jsem na kole, tak mám buď proteinovou tyčinku, nebo protein připravený, nebo nějakou kvalitní šunku, sušené maso, sír a prostě jakékoliv zdroje bílkovin, které mám. Takže snažím se i za ten vytrvalostní den přijmout cirka ty 2 gramy bílkovin na kilogram tělesné hmotnosti. Další důležitý bod um, jsou sacharidy v rámci té stravy. Uh, já jsem toho názoru, že sacharidy pro vytrvalostní, pro silový trénink jsou nezbytné, důležité, neříkám, že nezbytné, ale jsou opravdu důležité a nízko sacharidové stravování nebo ketodiety jsou dle mého názoru neefektivní protože sacharidy jsou výborným zdrojem energie, jednak pro tyto dva typy tréninku a jednak samozřejmě pomáhají i v rámci té regenerace a opravy svalové tkáně. Takže za mě jsou sacharidy opravdu důležité, to též kvalitní tuky. To znamená, já se snažím být kolem jednoho gramu na kilogram hmotnosti, co se týče těch tuků. A co se týče ještě Sacharidu když se k ním vrátím, tak většinou to je podle té sportovní aktivity, kterou aktuálně vykonávám, ale určitě nejdu, určitě nejdu pod 3-4 gramy na kilogram hmotnosti. Ba, naopak, když vím, že mám nějaké vozovka soustředění na horách nebo dlouhé cyklistické etapy, tak samozřejmě ten, ty sacharidy navýším a to až na 8 gramů klidně na kilogram hmotnosti. Takže to je stravování, které je opravdu nesmírně důležité proto aby byl schopen udržet, svaloval, udržet svalovou, hmotu. Dalším důležitým bodem je spánek, protože samo sobě spánek je důležitý v rámci nějakých anabolických procesů, v rámci regenerace a aby byl schopen kombinovat vytrvalostní a silový trénink, potřebuji dobře a kvalitně spát. Takže snažím se nějakým způsobem optimalizovat cirkádní rytmus, Chodit spát a stávat plus-minus ve stejnou dobu a snažit se na naspat minimálně těch 7 hodin. Ale někdy to je trošičku obtížnější. Samozřejmě jaro, léto, více sluníčka a grilovačky, možná nějaký ten alkohol, ale i v rámci tady těchto aktivit se snažím soustředit na ten spánek. Ale jak já říkám, vy už jste možná zaregistrovali hashtag život, život je třeba žít, nepřežívat a k životu patří i možná nějaké to pivo, i nějaké to ponocování a akce. Takže já určitě nejsem nějaký striktní, striktní dodržovatel nějakých pravidel. Takže to máme silový trénink, to máme stravování, to máme spánek a v rámci ještě nějakých těch vytrvalostních aktivit nebo obecně silového vytrvalostního tréninku, tak je důležité mít určitou nějakou kostru, které se řídíte, mít to nějakým způsobem dobře sestavené a být schopen oba dva ty typy tréninku uregenerovat, protože pokud se vám nepodaří regenerovat a regenerace není na takové dobré úrovni, tak je třeba snížit objemy, možná i snížit intenzitu a opravdu dbát na regeneraci a postupně třeba navyšovat ty tréninkové objemy, jako silový trénink nebo běžecké objemy, cyklistické objemy a podobně. Takže uh, ti z vás, kteří třeba nejsou připravení aktuálně, chtějí se vrhnout do takového hybridního komplexního tréninku, tak je třeba opravdu začít pomalinku, zlehka nikam nespěchat a postupně budovat ty aerobní kapacity. Postupně nechat to tělo, aby si zvyklo na tu konkrétní zátěž, ať už se jedná o silový trénink nebo vytrvalostní trénink, a poslouchat ho. To je opravdu strašně důležité poslouchat své tělo, protože já jsem samozřejmě tady, to, tady ta schopnost přijde potom nějakou tou praxí těmi léty, kdy už trávíte ten čas nebo delší čas tím silovým a vytrvalostním tréninkem, ale opravdu já když se necítím dobře, tak zvolím lehčí trénink, když to je naopak extrémně, extrémně vyčerpaný, tak klidně mám nějaký day off, ale když jde všechno podle plánu, tak samozřejmě zařazuju ten trénink takový, jaký má být podle nějaké té struktury, nějakého toho programu. Ale jak říkám, Snažím se v prvé řadě poslouchat své tělo a to doporučuji i vám. Takže to jsou ty nejdůležitější body, na které já se soustředím pro to, aby byl schopen udržet svalovou hmotu a podávat jakž tak solidní vytrvalostní výkony. Já doufám, že se vám informace líbily, video líbilo, že si z toho třeba něco odnesete a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!